Tak vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes se podíváme na Shopaholic Adele, přátelé, a podíváme se tady na streameček, přátelé. Tady máme streameček 1.8.2024. Vařil jsem řízek a brambory. Oh, tak jdem se na to podívat. Moment. Dáme to od začátku. Tak uvidíme. Pořádně vařit, abych přibrala. Děkuju všem. To smíjíme. Co přepal? Já už to tady padá. Aby se pořádně najedla, tak se musíš vařit. What the fuck? To ti ten René nevaří, nebo co? Ale přátelé, já si myslím, že Adela a vaření to bude nic moc. Zaprašte nás, trouhanko. Prašte nás, trouhanka mi tady padá, lidi. Jakou? Tak proč jí tam máš, tu strouhanku? Nebo jestli vlastně tam jíš, tak tu strouhanku vyhazuješ na zem, nebo co? What the fuck? Ahoj, Jelene. Dneska má pivečko kozlíčka, kozlíčka, ten tady taky mám teďko. Tam bych si pak mohl dát, přátelé. No, a teď už má pozastaveno. Živý vysílání. Asi padá, nevím, prostě. Nebo to vypíná, no spíš to spadne. Tak to. Pořád jí to nejde. Pořád je to. No, seká si to, šánku, seká. Víš, Adéle se to seká, to je... Děkuju. Něco pište odběratele. A co bysme ti, co by ti asi měli ptát? Vy vůbec si se píšete, člověče. Odběratele vůbec si se píšou. Seká se to, prosím, jen mě, nebo i ostatním. Jestli se jim to seká. Já si myslím, že všem se to sekalo. Zdravím i paní Řepinu tady. Jo, jo, já nevím, jestli ještě. Ty vzala na takový studio, přátelé. Bez tak je urené, aby měla tady prostě takovýhle studio. Nevím, prostě. Já se to prosím ne mě nebo i ostatním, nesekám se. Proč bych se měla sekat? Bylo, to by se seká vždycky ty streamy, když jsem se díval na jakýkoliv reakční kanál, tak se to tam vždycky sekalo. Neboli, tak i když jsem to teda jako nekameroval, a vždycky, když jsem se díval na nějaký ten reakční kanál, což se dívám, protože mě to zajímá vždycky, co ty děláš, takže asi tak. Ricky! Chudák, ten Rikoušek, ten si zažívá s tebou trpení, toho, když ho nevenčíš. Neštěkej tam na balkoně furt na ty pejsky. Neštěkej tam na ty pejsky, jinak bude špatně to. Oho. Ahoj, mejtinko. Zdraví mejty. Pozdravuj Báru. Nebude tě zdravit nikdo. Adélo. Jak to, že se vám to seká, teď já jsem připojená na Wi-Fi, ne? Ale v pohodě, teď to jede, pičo. Já jsem připojená na Wi-Fi, tak jak se vám to může sekat? Já jsem připojená. No a ještě jsem viděl René, jak byl dneska jako úplně v pohodě. Nevím, kde to bylo, jestli to bylo dneska nebo předevčírem. Úplně v pohodě, bez breaků a úplně easy.
se taky někde musíme podívat na to, Pojď na přátelé. Wi-Fi. Lidi. Že to bylo úplně nahraný, přátelé. A už dobrý. Já jsem Vařák připojená a na Wi-Fi brambor. normálně. To musí být dobrý řízek a brambor. Doufám, že jsi to udělala dobré, že jsi to nepřipálila na pánvi. Neboli dáváš si to do trouby? Taky Mě se zajímalo. mi trochu sekáš. Já za to nemůžu. Tak nemáš Adélo chlastat tam to pivo. Tlastivě věc lidi neudělám, omlouvám se, teď už dobrý, OK. Ženská, která chlastá alkoholický pivo, a zrovna takováhle casořitka chlastá pivo, to je prostě. Pak se stěžuje, že nemá na jídlo nebo tak, prostě hrůza. Dobře, Haně. Teď se jí daří dobře, protože víte, protože tam byl René, takže se jí daří asi dobře, no. Dobře, dobře, Ale dobře. jde asi dolů potom, nevím. Dobře. Jestli tady mám ještě tu moji kamarádku, mohla bys jim tady v chatu prosím vysvětlit, že to není žádný polotovar, prosím. Hehehehe, Adelo, ty a polotovar? No, to bych řekl, že by to mohlo být. Není zač. Děkuji za srdce z prstu. Ty vole, děkuji za srdce z prstů, what the fuck. Jako, vážně? To je vidět, jak prostě vydělává na takovýhle prostě lidi, kteří tam dají prostě penízky a tak dále. Děkuji za osrdíčkování. Neděkuji. Stejně musí živit podle mě ten TikTok. Já si tam osobně myslím, že ten TikTok ji musí živit, jakoby, protože to je jasná věc. Protože co by ona mohla taky dělat, že jo? Když odmítla všechny práce, prostě tak jako, nevím, no. Asi to vydělává tak dostatečně, že si to tady může dovolit, no. Ale tohle mi přijde, že to je zneškané, ten stream. Jo, dneska vlastně. Dneska je 1.8. Ježíš, mámko, to já jsem na to pé. Já myslím, je to, omlouvám se lidi, šky. No, to je dnešek. Nechci. Děkuju moc, prdelko. Děkuju moc, prdelko, ty vole. Děkuju, kočko. Moc si toho vážím. Náhodou je to strašně dobré. Je to náhodou dobrý? Je chutná ti tvůj obídek dnešní? Není to polotovar. A co Taky by... musím jíst domácí jídla. Jo, A ne jíš? furt jenom srajdy. To je zajímavý, že jíš a že bys dělala nějaký srajdy předtím a dneska řekne, že chceš jíst normální jídla, taky chceš něco sníst normálního. Já neříkám, že by to byl jako polotovar, ale myslím si, že Adéla konečně si uvědomila, že musí jíst normální jídla, ne jenom takovýhle šlichty plach, prostě šlichty, jo. To je prostě tak dané, že člověk by si měl vařit jako víceméně. Já taky si vařím normálně, že jo.
aby mi to chutnalo. Nekupuju si sračky. To nedělá dobrotu. Víte co, já si to třeba rád, prostě já si to rád třeba vařím, protože je mi to prostě vhodný a prostě mi to chutná, když si uvařím, ale víceméně člověk, který jí jenom ty polotovary, tak je to prakticky hnusný. Ty jo, a zase nic tam neříká, ty jo. Ona vydělává peníze a nic tam neříká, no to je fakt. Lidi na okno, fakt ne, to já nedělám. Děkuju, Laurinko. Děkuju, Děkuju, Linko. Lauri. Laurinko. Laurinka. Není zač. Děkuju. Jste Není moc zač. hodný, děkuju. A dalo s tím pivem, to je strašný. Tak co nám povíš, Adelko? Nic nám tady nepovíš. Nepovídáš. Děkuju. No, furt tam jenom děkuješ, že dostáváš to. Děkuju moc. Je stream jako o ničem. Lido, děkuju za osrdíčkování. Jako tyhle ty streamy, co ona dělá, ty jsou úplně o ničem. Jako. Máš dobrého. Kačenko, kuřecí řízek a brambor. Co v tom má sakra, Jako tyjo? kuřecí What řízek the a brambor. fuck? Jako vybírá tu strouhanku a nejí strouhanku, nebo co s tím dělá, sakra? Mám dobrou chuť, děkuju. Dal bych si taky docela řízek. Už jsem ho dlouho neměl, ale myslím si, že jako takhle vybírat tu strouhanku nebo co tam v tom měla, to nevím. A nikdy bych jako třeba nenatáčel, že si tady jim prostě jídlo, prostě řízek, jakože prostě tak si udělám prostě řízek, sním ho a pak jdu natáčet video, nebo udělám si večeři. A taky, já když večer teda natočím nějakém svém video, protože ve finále nemám moc tak jako čas, lepší je vždycky večer pro mě, nebo udělat si prostě ten čas, tak prostě je to tak, jo, že vždycky já se najím a pak teprve jdu točit video, jako nechápu toto. Ňamka. Ale je tady nuda docela dost. No a je tady nuda, protože ty to tady moc nekomentuješ, tak proto je tam nuda, jo. Děkuju. Proč nejdeš ven, jo? Proč nejde ven? Jo, a než abych tady odbíhal, nebo já to tady pustím nejdřív toto, a pak odeběhnem tam jinam trošku. Ahoj Lenčo, čelky, čelky, čičo. Jak se máš, Leni? Na hovno. Martin, Kačenko, hele, já netuším, jak tam nevím. přišel? Já fakt nevím, Kačenko. Vytírám. Tak si to užij, to vytírání. Užij si to, jo? Je totální prostě totální nesmyslnost takhle točit stream a nic se tam neprojevovat prostě chvilkama, jak tam žuvejká to jídlo a chvilkama je ticho, jako prostě to je tak uspávající, že se mě z toho chce teda z toho úplně taky spát, když se dívám na tebe teda.
jako takhle, to je teda na spaní. Já vytřela, vyluxovala, umyla záchod, vyčistila odpady včera. Já už jsem si to udělala včera. Jenomže ty jsi sama, takže víceméně ty odpady a tyhle ty sračky nemusíš tolik řešit, že jo, Adélko. Šíleně v tomhle vedru, to jo, no. V tomhle vedru se nedá dělat nic, to je hrůza. V tomhle vedru se dá dělat věci různý, tak budeš muset jít třeba na koupák, ty se nechodíš koupat, nebo co, ty jo, tak zatraceně. Nebo si vem toho rykouška, běž ven, sakra. Naposledy opakuju, aby mi cizí lidi neposílali žádost na okno. Díky. Děkuji za ružičku. Já už nemám, normálně nemůžu. Čo nemůžeš? Že ti dávají servání na okno? Co to jako je, ty vole? Ty bys měla být ráda, že ti tam někdo dá prostě servání, jako to. Nevím, kde jsi to viděla, jako prostě. Já jsem za každý odběr, jsem strašně rád, že mi teď tady naskočili trošku ty odběratele. Jsem za to rád hrozně. Děkuju teda pár lidem, teda, co už mi teda dalo like a odběr. A děkuju za to sledování Shopaholic Adel, protože já jsem potřeboval, abych nabral trošičku i lidi, protože víceméně, když tady točím prostě nějaký svý nesmysly, co jsem točil tenkrát nebo streamy, tak to sledování vůbec nemělo, takže trošičku jdu s trendem a chci jít s trendem dál, no, takhle s tím fashion, s tou fashion Adele. Když tak budeme komentovat i něco jiného potom. Koukám na nejlepší streamerku na TikToku, to je hezký. Nemáně, já jsem si dělala moc velkou porci, já už fakt nemůžu. Já jako, já ji jako nechci jako úplně, jako že bych ji úplně kritizoval, že je něco špatného. Každý máme jako svý, jakoby mouchy, máme svůj problém a tak dále, ale prostě tohle je extrém, když vidím někdy ty věci, co jí nenapadnou, tak jako prostě hrůza, jako jí nejít ani se psem ven, prostě každý den je doma zavřená 24 hodin a nic nedělá, to je prostě hrozný a místo toho tady streamuje a kdyby vzala radši toho rykouška a šla s ním ven, tak by udělala líp a třeba i natočila video nebo udělala ze streamu, protože TikTok jde vzít prostě ven, protože jestli má data, tak může prostě točit venku a nemusí to točit tady v nějakém studio nebo co to tam má, nebo já nevím, prostě. Můžu. Já vím, že je teď vedrá, že se to nedá nebo tohle, ale když by mohla třeba jít třeba i k večeru, jo, s tím pejskem jako ven, aspoň ho vyvenčit jednou, nebo prostě tak, no. Já už fakt normálně děcka nemůžu, už jsem přežraná. Tak to nejez. Asi si to nechám k večeři, protože už fakt nemůžu. Tak když nemůžeš, tak to nežer. To je přesně to, co vždycky říkám. Ono v tomhle horku jako jíst, to je fakt strašný. To je to, že mě stačí malá porce, já velký porce prostě nesním, no. Já jsem si toho zbytečně moc nandala, že jo. Tak proč si to nandáváš, Adel? Proč si to nandáváš? Takhle. To vidlička vždycky otočí a dá si prostě hlízek. A já tam vidím jenom řízek a nevidím to, ten brambor prostě. Zbytečně moc velkou porci jsem si dala. Proč jsi si dávala? Já bylu na tom řízku, hlavně tu strouhanku. Jo, miluješ tu strouhanku a že jsi ji vybírala jak... No, jak kdyby jsi ji nechtěla. Vypadalo to, jak kdyby jsi prostě
to nechtěla. Ta strouhanka je vždycky nejlepší. Brouchu, děkuji, Lenčo. Ale už nemůžu, Leni, už fakt nemůžu. Jsem nějaká přežraná. Ty vole, ten stream bude o ničem, ty vole. Já taky ožírám strouhanku kolem dokola. No vidíš, tak to jsme stejný, Přehodíme. ožíráme obě strouhanku. Koukej, ta strouhanka na tom je nejlepší. Ano, ale je maštěná jak prase vždycky, takže je lepší to jíst s masem, jako mas, s masem prostě. Ale já Nebo na brambor si to aspoň dej na ten brambor, ty jo. dojím aspoň ten jeden řízek. Musím být najezená, musím prostě, já mám to řekl takhle, potřebuji přibrat. No, to si teprve zjistila teď, že potřebuješ přibrat, fakt. Jako vážně. Jsem až moc zhubená. Jsi až moc zubená a jsi moc, jak kdybys měla obrácenou štítnou žlázu snad. Děkuju. Myslím, že nevím, jestli někdo říká, ale myslím, že jí má, já nevím, fakt. Tím spíš by měla jíst, jako dobrý, no. Jako pije pivo, pije tady to. Děkuju. Ty jo, čím jsem si zasloužila tu kšeltovku, děkuju moc. Už si tam jednu měla, jo. A trošku mi už blbě po tom jídle, já si půjdu koupit kolu, ty jo. Ty vole, ona si Asi si koupí půjdu fakt koupit pivo a teď Coca-Colu, mě si jinak pak divně. koupí Coca-Colu. What the fuck, jak to může takhle míchat, Jsou praštěný ty lidi, tyhle, když jsem řekla, neposílej žádosti na okno. Fuj, já už nemůžu. no, ale ty žádosti na okna bys měla být ráda, že ti tam někdo dává ty odběrlí, kurva. Ale jako holky, snědla jsem toho dost. Snědla No jsem toho a děvčata to dost. Já to jdu odníst, to tak jídlo. půlku. Nechám si ho na večeři a pak přijdu, jo? Nebojte se. Nemusíte se bát, hned jsem zpátky. Ach jo. Adelo. Takže dnešní stream je takový o ničom. Počkej. Tady Slunky, bojím nebudeme. se na Wi-Fi-ku tady. Na rendovou židličku si to dám. Zapneme MacBook, připojím se na Wi-Fi-ku tady a pustíme Ty nějaké máš písničky. Pustíme děti MacBook? nějaké písničky. MacBook. Teda pokud ten MacBook nemám vybitý, samozřejmě, že jo. Že jestli vybitý, tak vám nepustím nic. Mě nějaká baterka tam ještě je. Hele, vydržte, já si jdu zjistit to heslo a to. Jo, ty nevíš heslo. Ty vole, ona se to zastaví jenom proto, že zapomněla heslo, nebo co? Váte, fakt. No, to je hrozný. Pardon. Ona si krkla? What the fuck, jako vážně? Pardon. Držím jako helvetská víra, cože? Ty vole, ten obličej, takhle, ten nos dávat do té kamery, to je strašné. Zaspíváme si. Ano, vydržte. Tak jdeme na to, akorát nevím, co mám dát za Ne, písničku. ona bude teď tam dávat písničky, no to já tady dávat teda písničky nehodlám na YouTube, protože je to asi Jako fakt vůbec ne, no. grešné, ne. Mám chvíli pokým se. No dobrý, ona zpívá, to je strašný, když zpívá. Jdeme se podívat na internetového strážce, tady prostě bylo vidět, jak vařila, udělala si řízek, brambory, prostě udělala nějaký stream, začala nějakým stylem tady zpívat, jo, prostě nic moc, co by mě nadchlo teda. Adelo, schodila jsi
Schodila Shopaholic a dál ze schodu. A dále utratila. What the fuck? Those fake ads really drive you mad, huh? The game looks so fun in the ads. No, tak ono tady jsou více méně teď reklamy, jako, takže... Nějaký další příspěvek, tyto náramky jsem dostala nerávno od dětí malých holčiček, to si mě oblíbili, tady kde bydlím teď, občas tu s nima hrají venku, jsou od nejlepší kamarádky, děkuji velmi a vážím si toho, překvapilo mě to a udělala mi to radost, takže Arielo, jde vidět, že máš novou nejlepší kamarádku, uvidíme, jestli ti to vydrží do kamarádství déle než tak například to... se Sobíkem. Takže o mojí melonkové jdeme na to, jdeme se podívat na včerejší dopolední stream Shopaholic Adel, který jsme ještě neviděli a doporučuji dokoukat dnešní video až do konce, protože na konci se podíváme na vyjádření sestry pana Pepína. Ok, ok. Ale dneska to tady dalovala něco Shopaholic. A to tam mám stejně na čtení, fashion. Ale jo, tady dávala, už to má konce 931 lidí, dávala, jo, to byl ten dnešní stream, no. Takže ahojky rybízci, nazdar angrešti. Nazdar angrešti. Nádherný čtvrtek, užijte si ho. Jak už je to tady u mě vidět, jo, snad se máte dobře, já jsem si na sebe vzala takovýhle outfit, krásný. Samozřejmě to mám všechno vybráno a chtěla jsem vám fakt popřát krásný čtvrtek, užijte si ho, já jsem uvařila už na večer. Takže si z toho Adélo koupila. Večeři, udělala jsem řízky, kuřecí a udělala jsem brambor, takže pecka. No a teďka, nevím co budu dělat, budu chodit s pejskem ven a tak, budu si prostě užívat ten den, když samotno mě to nebaví, ale v pohodě. No ale samotný to nebaví, aha. Domácnost je celá uklizená. Takže paráda, no. Mám vás moc ráda. Užívejte den. Nazdar. Je, TikTok čepice, jo, ty jsi frajerka v čepici. Ježíš, Esmo, co blázníš, děkuju, Káťo. Jinak ona streamovala už tak brzo, 9 hodin 46 minut melonkové, ve 3 čtvrtě na reset. To většinou Adéla ještě nestává v takovou ranní dobu a hlavně melonkové, myslíte si, že venčila Rikouška, jak nám tvrdila, před tímhletím streamem, já o tom dost silně pochybuji. Já si myslím, že toho Rikouška vůbec nevenčí, takže buď strašce v klidu. Děkuju. Děkuju, holky. Nahulený Emanuel, klasicky. Tě. Adélo, počkej, schválně melonkové, schválně. Já si normálně poznačím na papírek, kolik lidí Adéla sleduje a potom třeba za týden to srovnává. Já vám říkám, že ona vždycky všechny ty sledovačky dává pryč a ruší je. Je jedno, jak drahý dárek ji pošle, že je to úplně jedno. Stejně ti tu sledovačku vždycky odebere, prostě. No, ona jako sledování, jako celkově, když dáš na zeď, tak to prostě zruší. Já, když jsem jí dal sledování, tak mě to hned ukončila, že jako to sledování nemám. Jo, prostě, jo, sledovat na zeď, ne. Hlavně, že jí tam posílají peníze, jo, a prostě potom jako nechápu toto. Je, takže počkej, osvěděně se poznačíme, melonkové. Adéla sleduje, počkej, tam nějaký papír. Vidíš, to je, melonkové, poznačíme si to, jo, schválně. Adéla sleduje aktuálně 3728 lidí, jo. A schválně se podíváme třeba za týden, jestli jich sleduje prostě více nebo míně. Já vám říkám, že to bude úplně stejný počet, možná nižší. Protože ona všechny sledovačky ruší. Ano, všechny sledovačky ruší a dělá to zbytečně. Jo, protože třeba někdo nasere, tak prostě to dá pryč, je to škoda, no. Jak jste rychlí lidi, tak to normálně nestíhám. Jo, Adelačky říká, že dává sledovačku úplně každému, i kdo jí pošle růžičku. Ano. Já vám říkám, že jí poslalo dárek třeba 10-20 tisíc lidí dohromady za celou tu kariéru. A nevěřím tomu, že by najednou...
No i když vlastně počkej, ona má nový účet, jo? Ona má nový účet. Aha. No uvidíme, Lonkové, spočítáme to, změříme to. No však je to jedno, že se má nový účet, nebo to, tak to můžeš pak spočítat, že jo, jak to je. Protože ona ty sledování dává pryč, prostě. Ahoj, Adel. Čau, Jeleny. Změříme to, Lonkové. Čau, Jeleny. Nemáš Jeleny. Čeho si písničky, ale musí to být hodně potichu, protože tady je slušnost. Zdravím. Jo, tady je slušnost, teďko najednou je slušnost, tady prostě teď být ticho, slušně se chovat a přitom tam děláš bordel určitě. Adelo, je 9 ráno, skoro 3/4, je teda skoro 10 hodin. Je skoro 10 hodin dopoledne a ty říkáš, že musíš pouštět písničky potichu kvůli sousedům, ale to je... No, tak to by naše sousedka třeba tohleto třeba nemá ráda jako vůbec celkově ráno, když bylo 8 hodin, tak už na nás klepala, že rušíme s malým, což je úplně blbost, nesmyslnost, protože bylo už opravdu ráno a docela jsem prostě naštvaný na člověka, který prostě si myslí, že, jako, že to děcko prostě nebude řvát, jo, což je jasný, že to dítě vždycky bude řvát, jo, což když to tak řeknu, tak vždycky ve finále dítě řve a nebo jako křičí, pláče, že jo, takže nechápu, proč jí to vadilo, prostě, jenom tato věc, prostě, nechápu to. No a ono, to jsou ty učitelky, no, protože to je učitelka, no, takže tak, no. Pouštíš ve 2, ve 3 ráno nahlas, to ti nevadí? A najednou 10 hodin dopoledne a Adela, musíme brát ohledy taky na... Kdyby bylo 10 jako večera, tak to bych chápal. A sousedy. Stáš všechny slušný lidi, přesně tak. Přesně tak. Já přemýšlím, jestli s nimi písničky, anebo si pustím nějaký seriál. A si seriál s tím snovy. Vůbec nevím. Radši si ten seriál pust. Ne, dělajte pozici. Nebo rodinné a zůstecké případy. Vůbec nevím. Nebudu nikoho dávat na okno. Děkuju, Market. Neděkuju. Někdy pozvat Jelena na okýnko. Podle mě jsem ho tam ještě nepozval, nebo nebyl možná ani u mě na... To bude samý kecání. Třeba si to odkouchy... Ona nebude dávat na okno. Ona nebude dávat na okno a teď normálně dává na okno. Člověka, what the fuck? Alko, no. Akorát ty seš schopná se z toho ožrat. To ono, to je nealkoholický, jo. Když ses ožrala i z jogurtu, z chutě likéru, tak seš schopný. Likéru? What the fuck, jako vážně, jako že se ožrala toho, jako že si koupila jogurt blbej a ona se z toho ožrala? What the fuck? Já se ožrat úplně ze všeho. To je limonáda, lidi. A já jsem... To je limoška. No, ale to je dobrá limončka, náhodou. Tohle mi docela taky chutná, ale... To dlouho neviděla, lidi. Já jsem si dneska koupil kefír, tak jsem zvědavý. Prostě jahodový kefír jsem si koupil. Je on, že... Ten toto tamto, oni však ale nerýš. Vždycky kefír jsem měl rád, vždycky to je nejlepší místo jogurtu. Tak jsem vždycky měl radši ten kefír, protože ten jogurt prostě mě nedělal dobrotu. So mnou, že si mě jdu na tvoj stream, ne? No já to mám pro odběry. Jaj, bože, a... Počkej, takže ty máš sledování, nebo ty máš, aby tě sledovali jenom pro odběry? Máš i na policii v akci. Hele, já jsem v jednu chvíli koukala, protože v podstatě se týká policie v akci, tak jsem byla na castingu tenkrát. Ty jsi byla na castingu všude. Já, můj neoblíbenější, je to pecka Škoda, že nejsou nové díly.
Oni se už nedělají nové díly? To nevím. Aha. Je, ahoj srdíčko. Zkusíme duel. No jo, zkusíme duel. Tak je duel, no. Lidi, jestli vás můžu poprosit, běžte někdo i k čertici, jo, děkuju. Jedno, že prohrajeme, hlavně se zúčastnit, Melonkové. Počkej, oni... Jo, jasný. Pěda, počkej, musím podívat. A jinak máme nějakou lidi, novou čertička klu? Má 5924, blíží se k 10 000 sledujícím, takže máme jí házejte sledování. Jo, jí házet svět sledování, a já když ti dám sledovačku, tak na mě úplně sereš, ty. Mám ještě daleko. To se dožene. Jaj, Melonkové, Slováci už mají, no, ale my stále čekáme 0 zlatých, 0 stříbrných, 0 bronzových, Melonkové. Snad to už dneska zlomíme. No nic, přátelé, já si myslím, že tady z té šopaholik je to asi všechno, protože já tady bych se mohl dívat na spousta videí na ní. Jo, můžeme se zase podívat na další videa, na nějaké reakce. Určitě dám vědět zase, buď je od ten ob jeden den. Vždycky vydávám nějakým stylem, až to nabere trošičku sledování, tak vždycky tam vždycky udělám nový videjko a doufám, že vás to teda trošičku baví. Takže bych byl rád, kdyby tam byly lajčíky, odběry a budu se těšit na další video. Zatím se mějte a ahoj!